Takže bla dalšího videa. Ty fakt natáčíš? Jo, natáčí. Je to vlastně video z našeho jakoby serveru takovýho. Je tady vedle mě Radímek. Hej kamo, nezískal jsi ten triangle, ten trojzubec. Jaký trojzubec? Není to zase z kreativu, jak je u tebe zvykem. Dej ty boty do prd, ne vypadni, potřebuji zničit ty, ten led, znič to kurva. Ten led, já jsem to nezmizí to, on, já jsem to v tunelu a on to tam tenhle dement dal. Když tam není světlo, tak ten nepůjde. Jo aha, jo. Počkej, mě nejde žrát, mě už to tolik laguje, že to nejde žrát. Kamo, BTV, ten server je přes Aternost a Aternost ten jede na 2 giga RAM, takže jako vzhledem k tomu, kolik nás tu je, tak ono, nevím, jestli to je dobrý, no. Jo, jsou tu i lidi, co znáte z mých videí a lidi, co neznáte. Třeba tady tohle Honzu, toho znáte, protože ten se mnou jel na Vltavě. V lodi, jo. Tohle neznáte, ten se mnou hraje hokej. A tohle neznám popravdě ani já. Takže jo, tohle je můj krásný skromný baráček. Já se jdu do healovat, ale já se si připravím na end, protože já už můžu. Jo a tohle je Lukáš. Další účastníci, které jsem nezmínil. No a samozřejmě nesmím zapomenout na... Já si dám tady tohle brnění, si dám tady dolů. Dáš like, budeš mi štěstí po celý život. Pojď to za tebou. Ne, nech mě, já umřu, nech mě. Kamo, vytvářím si postýlky hezky, udělám si je modrý, protože modrá je život. Stejně jsem ty postá nepoužil, ale OK. Kamo, já mám ale třeba takovou... Co, kdo to tam ničí, vole? Kurva, otevři se. Ty vole, to ničí maty, vole. Já si připravím toto. Já mám Power 5 Infinity 1, takže jako... Počkej, víš co mám já? Mám Infinity... Kamo, radíme, ty máš úplně všechno, protože ty cheatuješ, vole. Já si ale vezmu si armor. Tak, tady mám tu hezky. Krumpáč mám tento, ale pro jistotu si vezmu ještě tento. Ještě šípy, kamo. My na tomto serveru hrajeme jako nikdy od léta. No někteří se připojili tak před týdnem, ale základ, co jsem byl já, Kuba, Maty, by se dalo ještě tak brát. A pak ještě nějaký kluci, který neznáte. To jsme byli od léta, tady jsme hráli furt prostě na tomhle serveru. On si třeba 15 jich vezmu. Jedna voda, druhá voda. Ještě štíty si vezmu. Kamo, vy jste mi zničili moji zahrádku, kamo, já ji tady pěstoval. Má někdo Ender oči, nebo musíme do Nedru ještě? Jo, ty máš Ender oči, nice. Honza má ty Ender oči. Taky super. Ono by bylo nejlepší, kdyby Vojta je měl, že on bude hlavní, že jo. Já mu ještě dát, jo. Ty Ender oči, tak jo. A počkej, ale těch málo, ne? Těhle z těch očí. OK, já si myslím, že může mít. Kuši mám, vypadá, ne, nemlaďte mě. Hodíme první oko, připravte se. Tam jdu já. Čekaj, kam to odbytlo, tamhle to odbytlo. Tady. Dělej, tak spadni, ne, já, jo, konečně. Ale nemusíte jo, se spadnit, ten portal už je zaktivovaný. Počkej, ty jsi ho zaktivoval, ty tupče tupej. Já si myslím, že ho zaktivujeme jako všichni takhle dohromady. Mě vždycky nejvíc baví házet. Do frasa, ty debilí. Jo, se mnou jede Honza. Yes. Kámo, kdo to tady skopal zase? To je naše celosvětová, kámo, mezinárodní farma. Na ulic, kámo, to je geniální. Takže můžu hodit další? Já hodím další. Jo. Kde, tamhle. Tady. Kámo, to laguje do frasa. Kde mám loď? Tady mám loď. Co dělat u krav? Kámo, dej mi moji lodičku, já chci lodičky. Má někdo to voko? Ne, nikdo. Nespadlo to voko? Jsem v loďce. Radímku, kde je oko? Aha, mimina. Tady jsem. Já jdu k Radímkovi, tak Radímek tady je se mnou. Ty vole! Chudák Lukáš. Jo, házíš, OK. Tamhle. Jo, dobrý. Oni ho chytili Honza s tím smatým. Chytnu ho? Ne, nechytnu ho. Mám ho já zase. Já mám trošku problém. Mě nepůjde teď elektřina chvíli. Tak jo, zdar, pak tě portnem teda. Hotí. Jo, rovně, furt rovně. Jeď pro ní. Kdo nám ničí loď? Já nevím. Já se potopila. Neničí nám to gardiáni. Hej, nám to zničili ty víry. Počkej, oni tady jsou víry, tak to je hustý. Ale za chvilku bude noc, kámo. Kam už natáčíme půl hodiny, to bude dvouhodinový video, já to nechci stříhat, kámo. Už já přišel o trojzubec. Kámo, to je krásný, kámo, ten měsíc. Kdo měl kreativ? Kdo tady lítal? Tolik. Kuba jo, ty vole, Kubo vole. Víš, já jenom sleduju. Jak kde jste? Jo, aha, jo, ty jenom sleduješ. Jo, hoď to, hoď to, hoď to. Ty jo, tu nevím. Hej, to je takový divný, když jsou tady všichni medrej tu a jenom furt, jasný. Myslíš, tady jsou tři creepři. Tak já jedu zabít, zbuším tě. Creeper! Pojď, bouchni, super, bouchni. Bouchni ty pí. Hoď to. Počkej, já se musím dožrat, tak já to hodím teda, jo. Ty kdo po mně střílí? Dobrý, tak házím. Tak hoď, sorry. Kam mě to hitlo. Počkej, tady někdo kopal dolů. Tady to je end, že jo. Kdo tady kopal dolů? Super. Tak já... Ale tady je mineshaft.
My jsme trošku debilice, my jsme se rozdělili, jsme tady s Vojtou a s mým bratrem. Zdár, Luky! Hradíme, ty jsi takový idiot. Jo, tady to je, jo, nice. Hey, Kuba, zdár, Kubo. Já chci silverfishky, proč nejsou silverfishky? Já jsem taková tady silverfishka, tyjo, no, furt mačkám. Kamo, kdo tam vysává? Kamo, já si vezmu tohle mosty stone, já si ho tady natěžím. Silverfishka, mě se spavnula silverfishka, jo, miláček. Silverfishka, kamo. Silverfishka, silverfishka. Už jsme všechno, už můžeme skákat do Ender portálu. Tak jo, skáčem. No, jo, dobrý, tamhle není do. Ok, jo, skáču, super. Kamo, kamo, put. Jo, jsme tady, super. Kopem, kopem. Kdo je tam nahoře zas? To je Netolda. To je Netolda, vole, Kuba zas, ty vole. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou. A já bych se možná mohl vypnout shader, když jsem tady fendu. Tady se strašně blbě hraje se shaderem. Kamo, těch endermenů, to je neskutečný. Proč po mně jde zas nějaký idiot? Kamo, tady jdu, haha, po bad case. Čekej, trefím to. Kamo! Kam kolik ne, mě není, to je ten ender... Jo, já tamhle ještě ten krystal. Proč se tam healuje z toho jednoho? Učo všechny mě ježi... Jo, jdem po něm. Au, au, do mě hitnu. Pro mě to zničí tam ten krystal. Jdu tam nahoru, já tam jdu pro ten end krystal. Já tam chci bejt dřív, ale počkej. Hej, Honza, jdu tam dřív. Ne, já tam chci bejt dřív. Ne, mně se to buglo, mně se bugla voda, super. Učo všechny mě ježi mrtví? Jo, asi jo. Je sorry, Luky, ne! Hej, ne. Kámo, ten dostává jako směl, on se jenom tak jenom kolem toho jednoho debilního toho. To nemůže yes, jinam. Au! Ty vole, o mě hitujete, svině. Tak jak nic mohli, já chci level. Oši dole, dole. Dole. Jo, Hazel je mrtvé. Já chci level. Já chci taky level, dejte mi level, dejte mi level. Levely, jak si levely? Ne, já jsem mám skočil do toho, do portálu. Má někdo ten piston? Vojto. Jo, Vajíčko je! Počkej, já si dám větší render distance. Jej, já jsem nasral endermeny dva. Jsem mrtvej. Já jsem tam. Už je, jsem tady. Ne, ty jsi vyhodil, ne. Mám jenom jednu perlu, nechci mi dát... Perlu do toho hodit, jo, tak já ji tam hodím. Tak čau, já už jdu. Maty, tak jo, pouští, tak zdár, Maty. Já zase chcípnu. Takže pojďte na někoho, pojďte se. Dobrý, super. Yes, jsem u Vojty. Kde je to NCity? Do tamhle běží, ten Lukáš. Mám NCity, jo. Já chci tady toto, tohle, co mám rád, to chci. Ne, kam on tady jde. Kam on tady je totiž šalker, debil. Ty vole, Vojto. Já lítám, já nechci lítat a proč hořím do frasa? To jsem tě omylem hitl já. Oh fuck, já jsem si nedal vodu, počkej, vodu, tady mám vodu. Levision mě nechce, já mám nula Levision, ale mě, já furt lítám. Ne, proč do prdele, kam ty mě zabijou, proč je to tak zalagovaný, hebni. Nice. Ne, já jsem až nad tím městem a já budu furt lítat do konce svého života, fuj. Dobrý, zas lítám, kurňa! Já nemám nic, kámo, já nemám ani nic, protože mě to prostě ne... Máte někdo moje věci? Asi ne, co? Pojď, sebni, otevři se. Umři. Mrtvej, hajzl, by se docela hodila. Nejdu nahoru, nechci nahoru. Tak ty jsem se malém zabil full limit. Tady už někdo byl očividně. Tady vidím Honzu, ten je AFK. Honzo, ty jsi AFK? Ty mi tu levitaci volám. Honza mi vzal moji poslední vodu, už nemám žádnou vodu. Amore, to vždycky nám tady dává šalkry. Aha, tak proto jich je tady všude 50 tisíc. Dobrý, je mrtvej. Nemá nikdo navíc jednu vodu? Já mám jednu, ale tu svoji. Já jsem měl tři, jedna se nejbugla, druhá nevím, co se s ní stalo, a třetí mi vzal Honz. Já chci najít tu elitu. Bracho, tam je voda, ale ne, to už někdo sebral. To je to, co mě může učinit šťastným, voda. Jo, já jsem nabral vodu. Kamo, Kubo, já ti věřím, že ty jsi hodnej, že ty mi pomůžeš. Já ti věřím, že ty mě šikanovat nebudeš, že kamo, ty mě máš rád, ty jsi hodnej. Jsem byl předtím, ale se potřebuji dostat. A to chci ještě víc prozkoumat. Ne, mě hitnul šalker. Vojto, kde seš? Tu nahoře už, mě to dělal šalker levitaci. Tady je vršek. Dej mi jednu perlu, prosím. No, tady máš perlu. Tam nikdo nebyl, hele. Come on.
Ty vole, kolik jich to je? Ty po mně jdou. Kamo, já mám levitaci, kamo. Chci mě. Ty vole, Jo, super, mám, jsem tu, hele. Česty, není tu Elytra. Ne, a mě rupla nedrajt helma. Kamu mě za chvilku rupne ten, oh! Ne, já jsem si nedal vodu. Děláš si srandu, mě zas hitnul ten debil bílej, vole, nebo růžovej. Já si jdu zabít jen tak for fun endermany. Vojto, našel jsem jí. Elytru, jo? Jo, partni se na mě. A jo. Vem si ji, já ji nechci. Ty nechceš? Nice, tak dík. Jo, já mám Elytru, jeee! Tak já můžu takhle teďka lítat desky, no. Tak já se asi vracím zpět, ještě si možná natěžím nějaký bloky. Jo, takže já si myslím, že já můžu jít domů. Takže já mám Elytru, nice! Kámo, ne! To netriggerete, já si musím dát zlatý jabko, protože za chvilku umřu. Sežer to zlatý jabko, ty čura! Tak ne, já jsem zas nasral. Musím se portnout do toho. Pět. Pojď to perlu! Tak si zabij Endermana. Je nás tu pět teda. Jo, ty jsi tamhle, nazdar! Laguješ jako svině, ne, nestřílej po mně. Ty hajzle, ty jsi po mně. Počkáme ještě na Radimka, na toho ty dýta. Jsem hodnej, tady máš. Ne, to je dobrý. Ne, to má sharpness 5 nebo kolik, 4. Tohle má taky sharpness 5, okej. Okay. Zdar. Tak ahoj. Počkej, mě to nechce portnout. Jej, dobrý den. Tak to vypadá třeba mega jak space. Nějaký ne, ale já vás tu nevidím. Kámo, tady je buglej Enderman. Kámo, tady má otevřenou držku, vole, myslíš si, že... Ečko, mě nezapomte Ečko, ani bloky kopat. Ani escape mi nejde dát. Jo, já jsem se diskonil. Jo, jsem taky doma. Ale já jsem neviděl ty titulky. Kámo, my jsme tady jenom my tři, kámo, v tom hovoru. Nikdo jiný tady není už. Všichni odpojili. Musíš mít čestu, já se teda vyložím. Já si jdu do svého skladu. Bum, hodím. Jsem si teda ty shulker boxy, teda shulker shell. Já teda půjdu sem. Kámo, otevři se, prosím. Kámo, můžu dát Elytru na toho, na týpka. Jo, dobrý, tady to je moje vila, tady to je můj jako druhý domeček. Tamhle jsem si vytvořil vlastní tu hlavičku, jo, to je moje socha. Koukejte na můj krásný hlavičku. Udělám si ten shulker box, ale jo, čestu si vyrobím, já tady mám, tak. Udělám si modrý shulker box. Jo, kámo, ještě si je obarvím na jiný barvy. Ještě magentovej si udělám, protože... jsme správně růžový. Jedna a teďka další. Ještě bych si udělal ten jeden zelený. Shulker boxy si hodím sem. Dobrý, jak já mám shulker boxy, super. Už to mám uklízený všechno, dobrý. Kámo, diamond shovel. Já jsem tam získal diamond shovel efficiency 4 a unbreaking 3. Oh, nice. Takže můžete se na tohle video podívat, budu strašně moc si podívat na víc videí. Instagramy všech, co byly v tomto videu, máte dole v popisku videa. Kámo, jak se dá získat to Ender Česka? Já točím outro, kámo. Z tohle serveru budu točit ještě jedno video a tam se vlastně bude jednat o to, že jakoby vám ukážu, co jsme tady na tomhle serveru dělali. Všechno, jakože ty budovy, stavby, že jo, historii toho serveru. A to se vyplatí. Dejte určitě odběr, dejte like, jestli chcete. Můžete se podívat na můj vedlejší kanál. A já jsem tady přiletěl, dobrý. Co on tady přiletěl? Ne, ty vole, ty jsi zapálil. Jo, mě zapálil. Tak, ale já jsem hořel. Takže natáčíme to hodinu a 40 minut. Takže zatím, Vax čus. Yeah. Čus. Ty čura.